Dali bychom mu každý 100 korun. Vysel! Neuvěřitelný, ty vole. Fando, to je škoda. Ty vole, ten se tam dostává, víš? Hezmi! Proti němu! Proti! Hejte, hejte, hejte! Zde! Ne, do strany! Do strany, to musí jít! Duraz! Duraz! Jej, to je moc. Pěkný balón. Voda, ale bylo to hezký. Pardubice! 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 To ten rozhodčí dobré. To je dobré, no. To jsme byli na spolce včera. Ale to byl ten borec, co seděl u nás už toho asi včera. Hele, pěkná, hele! Vývo! Ty jsi prostě vývo! Nechte hrát dímu jenom! Nechte ho kopat přímáky! A nejmoc blízko! Potřeba by byl daleko! Pojď, Ondro, pojď! Dobře! Už jsem se lež, že jsi takhle šeredně upísk. A já jsem postupujeme, momentálně. Dej pokoj! Ty vole, ten rozhodčí normálně, ti říkám, ten je zralej na flašku nějak. Pomaličku se může chystat na další zápasy. Jednička Žilina Bohemka, dvojka Baník Ostrava Slovácko, trojka Dynamo České Budějovice Hradec Králové a čtyřka je připravena pro týmy Jablonec a Píkov. Dobře, kluci! Kupni ho! Máme vzor, kdo do konce. Ne, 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 to taky dobře. Pojď, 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 máš ho! Ještě furt! Ještě! Hezky čeliký, Salaj, výborně. Dobře, kluci, ještě makáme, pojďte. Já teďka se na to dívám, měl výběr. To ještě nemá ty. To musí mít vyprkaný, že jo? Hezky, hezky. Výborně to vy. Hezky. A vy, vysuňo, vysuňo! Dobrý! Dobře! A běžte mu kluci někdo, ale! A bolka vyrovnáme! A se dostal za lajní, ne? To nebyl out podle mě teda. Dobrý, to nastavím 10 minut zase, nebo co? Ne, ty se pronesli.